Dobrý den všem, vážení žadatelé, žadatelky, uchazeči o dotace hlavního města Prahy v oblasti kultury. Já vás tady zdravím, moje jméno je Jiří Služenko, jsem ředitel oboru kultury a zdravím vás tady na semináři pro žadatele, na žádosti o programové dotace na rok 2025 a víceleté 26 a 4 roky k tomu. Já brzo tady předám slovo především Tamaře Legerové, která vás provede celým tím dotačním programem. Za sebe vás chci jenom přivítat, koukám, že vás tady 135 nebo 136, 137, což je obrovské číslo. Je vidět, že se ta informace dostala ke spoustě lidem. Klíčová informace, kterou s dovolením řeknu já, pak ji zkrát ještě opakuje Tamara, je, že od 10. června přijímáme žádosti přes online portál a 26. června potom končí příjem žádostí. To, s čím jsme se setkali několikrát v zkušených letech, ale to se už i setkáme taky. Já jsem možná takhle svými slovy velmi laicky řeknu, třeba poslat dvakrát, jednou přes ten online systém a jednou takzvaně písemně, přičemž za písemnou formu žádosti se počítá i zaslání datovkou. Takže to jenom zdůrazňuji tady úplně na začátek svými slovy, takhle neodborně povídám. Poprosíme vás všechny, abyste se podívali, jestli nemáte zapnutý mikrofon, protože nás to vždycky asi bude trošku dopědovat tápu, že po těch dvou nebo třech letech, kdy už jsme se zbavili covidu, tak už takhle s těma onlinema nejsme tolik zžitý. A nevím, mám mikrofon. Tak, já budu dnes možná víc nahlas. A jinak, co se týče... finanční alokace, tak v tuto chvíli máme k dispozici 408 milionů korun, včetně financí vázaných víceletými smlouvami. Nárůst je to pouze 2%, je to v tuto chvíli maximum, které se nám podařilo vyjednat v rámci politické podpory a dotačního programu, přesto si myslím, že těch 400 milionů není málo, ale v zásadě to znamená, že na jednoleté dotace bude stejný rozpočet jako v letošním roce, což je pro nějakou taktiku a úvahu o tom, jak žádat a kolik, určitě důležitá informace pro vás. A tolik jako úvod za mě, předám slovo Tamaře a přeju hodně úspěšný seminář a úspěšné psaní dotační žádosti. A zároveň se omluvím, že se v průběhu semináře vzdálím. Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. Já vám možná na začátek jenom lehce zrekapituluji, jak to dneska bude probíhat. A začnu tím, že představím kolegyně, které tady s námi dnes seminář absolvují. Začnu tady zprava Janou Lapáčkovou, která má na starosti oblast hudby, vedoucí oddělení kultury Kateřina Hakenová, naproti kolegyně Kateřina Opatrná, která má na starosti výtvarné umění. Dobrý den. Předchozí vedoucí odboru oddělení kultury Zuzana Navrátilová a Bára Landová, která má na starosti tanec a část divadla. Dobrý den. Já se teda jmenuji Tamara Hegerová a mám na starosti oblast literatury, takže ti z vás, kteří žádají v oblasti literatury, tak se mnou určitě už do styku přišli. Teď bychom tedy s vámi prošli program podpory hlavního města Prahy v oblasti kultury a umění na rok 2025 a víceleté dotace na roky 2026 až 2029. A pak bych vás ve velmi rychlé a stručné formě provedla portálem finanční podpory. Dřív se to jmenovalo grantový portál. A jenom organizačně tedy, kdo z vás bude mít dotazy i v průběhu toho semináře, tak prosím pište na chat. Něco zodpovíme na závěr tohoto semináře a co nestihneme, tak se sumírujeme v nějakých dotazech na konci.
Začneme tedy zásadními termíny, harmonogramem programu podpory pro příští rok, kdy, jak už řekl pan ředitel Služenko, v termínu 10. června až 26. června podáváte žádosti o jednoleté i víceleté dotace, přičemž do toho 26. června máte možnost individuálně konzultovat s jednotlivými referentkami svoje žádosti o dotace. Následně tedy odbor kultury bude formálně vyhodnocovat formální správnost těch žádostí a ty, které budou v pořádku, tak postoupí do prvního kola hodnocení. To první kolo bude probíhat do 11. října a druhé kolo dotační komise, kde už tedy vzejdou návrhy částek dotací podpor na příští rok i na ty víceleté dotace, proběhne od 5. do 7. listopadu. Ty návrhy jsou tajné, nezveřejněné a zveřejňují se až po jednání výboru, který probíhá někdy v prosinci, my předpokládáme nějaký druhý prosincový týden. Následně tedy prochází návrh ještě schválením Rady hlavního města Prahy a dotace nad 1 milion a víceleté dotace pak schvaluje zastupitelstvo hlavního města Prahy a následně jsou tedy zveřejněny ty výsledky dotačního řízení. Tady tuto prezentaci vám pověsíme na naše stránky odboru kultury. Takže všechny ty prolinky, které tady vidíte, jsou aktivní a budete se moci skrze ně podívat na dokumenty a strategické nějaké návaznosti k dotačnímu programu. Je tam samozřejmě vyvěšený tedy i ten poslední link letošní vyhlášení programu na dotace na příští rok a na ty víceleté dotace. Tady s vámi proberu zásadní informace a změny. Těch změn je málo a důležitých informací, že můžete podávat žádosti na, v jednom opatření na víceleté dotace. To opatření je rozděleno na A a B. To Ačko je pro víceleté dotace, Bčko jsou profilové festivaly a pak tedy 6 opatření jednoletních. Já s vámi jednotlivá opatření ještě projdu, tak se tady nebudu zastavovat. Zásadní je limit podaných žádostí. Můžete podat 3 žádosti v opatření 1 až 6 a libovolný počet žádostí na reprezentaci v zahraničí a projekty v zahraničí. Kdo podá žádost v opatření 7, tak už nemůže podat žádnou další žádost. U opatření 4 je nová povinná příloha, která se váže k letošnímu vypsání spolupráce v programu Evropské hlavní město kultury Chemnitz, kde tedy jako povinnou přílohu přiložíte nějaký dokument, který bude prokazovat vaši účast v té výzvě. A u opatření 4 u oboru A, C a G je nepovinná příloha, kde byste mohli doložit vyjádření zástupce kulturního zařízení nějakého produkčního, producentského domu, nějaké kulturní instituce o tom, že jste domluveni dohodnutí na veřejném zkoušení i té následné produkci. Tady se na chviličku zdržím u toho, kdo je způsobilý žadatel, ale vzhledem k tomu, že se od loňského roku nic nezměnilo, tak zase nepůjdu odrážku po odrážce, ale v podstatě jsou to všechny právnické osoby podle zákona 89/2012, sbírky, spolky, nadace, nadační fondy a ústavy. Potom jsou způsobilým žadatelem církve a náboženské společnosti, obecně prospěšné společnosti podle občanského zákoníku, veřejnoprávní instituce založené zákonem, jako například vysoké školy,
podnikající fyzické osoby z IČO, obchodní korporace, subjekty, které vznikly na základě mezinárodní dohody a zájmové sdružení právnických osob. A už se dostáváme tedy k opatření 1, což jsou ony zmiňované žádosti o víceleté dotace, kde vidíte, že je to tedy rozdělené na 1A, což jsou jako klasické standardní víceleté dotace, a 1B, což je podpora velkých profilových festivalů. U té žádosti 1B na profilové festivaly musíte prokázat minimální návštěvnost 5000 platících diváků za rok. Ten festival musí mít délku trvání minimálně 3 dny. Náklady na projekt minimální výši 10 milionů korun a požadovaná výše dotace nesmí přesáhnout 35% způsobilých nákladů projektu. Projekt musí být se vstupným a tyto příjmy z prodeje vstupenek musíte doložit výkazem ze vstupenkového systému za rok 2023, ze kterého teda bude patrná ta délka trvání akce a počet diváků. 1A, věřím, že je pro většinu vás standardních a ta žádost nenaznala žádné změny a týká se provozování kulturních zařízení ve všech oborech, celoročních činností souborů, uměleckých těles a produkčních jednotek a festivalů, která nesplňují ta kritéria pro kategorii 1B, to znamená ty profilové festivaly. Opatření je 7, takže už opatření 2 a dál jsou jednoletá. Opatření 2, tam ta žádost musí být nad 200 000 korun, to znamená minimální požadovaná částka je 200 000 korun a výše. A opatření 2 se vypisuje na podporu zpřístupňování kultury a umění na kulturní zařízení, to znamená, že žádáte to na ten objekt, na tu budovu, na tu kulturní instituci. Opatření 3 je stejně jako opatření 2, podpora kultury a umění na celoroční činnosti, ale právě na rozdíl od opatření 2 to nežádáte tedy na ten objekt, na tu instituci jako takovou, ale na tu celoroční činnost souboru nebo uměleckého tělesa či produkční jednotky, a to ve všech oborech. Opatření 4 je podpora kultury a umění, takzvaný jednorázový projekt. Ty jednorázové projekty dělíme do nějakých tří kategorií. Jednak nastudování, reprízování, výstavy, festivaly, cykly a soutěže. Pak je to vydávání hudby a literatury, včetně e-knih. A nakonec prezentace na zahraničních festivalech a přehlídka podpora spoluúčasti na mezinárodních zahraničních projektech a umělecké rezidence. Tady v tomto opatření tedy, které, jak jsem na začátku zmiňovala, žádosti, které žádají spolupráci s Evropským hlavním městem kultury Chemnitz, budou v rámci toho hodnocení bonifikované. Opatření 5 je takzvané komunitní opatření, je cíleno na komunitní umění, neprofesionální kulturní aktivity a rozpětí požadované částky je od 50 000 do 200 000 korun. A to opatření by mělo směřovat na podporu oborových neprofesionálních přehlídek, výstav a soutěží, na činnosti zájmových kulturních těles ve všech oborech, a to včetně činnosti pěveckých sborů a na rozvoj komunit ve všech oborech. Projekt musí rozvíjet kulturu či kulturní spolkovou činnost na neprofesionální a dobrovolnické bázi. Opatření 6 je investiční opatření, investiční podpora. Požadovaná částka v tomto opatření se musí pohybovat v rozmezí 100 000 až 2 milionů korun. A ten projekt
musí přispívat k modernizaci infrastruktury pro realizaci kulturní a umělecké činnosti v Praze. A způsobily mi náklady investiční podpory v souladu s článkem 53 odstavce 4 písmen A a E jsou náklady na modernizaci, pořízení, zachování nebo zlepšení infrastruktury, jejíž časová či prostorová kapacita se používá nejméně z 80% ročně pro kulturní účely a nebo na náklady na kulturní projekty a činnosti. Nakonec opatření 7, které směřuje k podpoře rozmanitosti kulturní infrastruktury. Je to také jednoleté opatření a rozmezí požadované částky se pohybuje od 375 tisíc po 1 milion 500 tisíc korun. Podpora směřuje na podporu projektu scénického umění, které doplňuje a rozšiřuje rozmanitost kulturní infrastruktury pro prezentaci živého umění v Praze. Žadatel dokládá minimálně 15 000 kusů prodaných vstupenek a letos je změna u tohoto opatření oproti předchozím rokům, že ten výkaz vstupenkový dokládá pouze za jeden rok, a to za rok 2023. Dotace bude tedy vypočtena následně jako násobek počtu doložených vstupenek za rok 2025 částkou 25 korun. Dotace je vázána na naplnění výkonových ukazatelů, kterými pro rok 2025 jsou tedy počty prodaných vstupenek za rok 2025 doložený výkazem ze vstupenkového systému. Tento výkaz dokládáte ve finančním vypořádání nebo vyúčtování dotace a nesmí být nižší než počet vstupenek, který jste uvedli v té žádosti. Musíte doložit, že provozujete činnost alespoň 10 měsíců. A co je novinkou u tohoto opatření, že při nenaplnění počtu prodaných vstupenek maximálně o 10% bude dotace poměrně krácena a v ostatních případech, to znamená na těch 10% nesplnění výkonových ukazatelů, bude dotace vrácena. Jak už jsem zmínila v úvodu, limit počtu podaných žádostí jsou tedy 3 žádosti pro opatření 1 až 6. A pokud podáte žádost opatření 7, nemůžete již podat žádnou další žádost. A nad rámec tohoto limitu žadatel může podat libovolný počet žádostí na reprezentaci v zahraničí a projekty v zahraničí. Toto už taky rekapituji řečené panem ředitelem. Předpokládaný objem finančních prostředků vyčleněných na program pro rok 2025 je 408 milionů korun. Tato částka podléhá schválení rozpočtu zastupitelstva hlavního města Prahy, což se většinou děje v prosinci. Víceletými dotacemi je vázáno 280 milionů 230 tisíc korun a proto na jednoleté dotace zbývá rozdělit v roce 2025 127 milionů 770 tisíc korun. Dole vidíte následně procentní rozdělení mezi jednotlivá opatření. Můžu jenom doplnit, to procentuální rozdělení se týká pouze jednoletých dotací. Čili té sumy 127 milionů 770 tisíc korun. A dostáváme se k nezpůsobilým nákladům. Vlastně všechno, co s vámi teď procházím v rámci programu, je obsaženo v tom programu, který je k dispozici všem žadatelům na našich webových stránkách kultura.praha.eu. A proto to beru velice rychle, protože je to všem vám k dispozici a nechci ani každou položku zvlášť tady procházet
Máte tam k dispozici nejen program, ale bude tam pro vás zavěšena i tato prezentace a záznam z dnešního semináře, takže kdokoliv budete mít následně zájem jít do hloubky a zjistit si ty informace, tak na našich webových stránkách pro vás budou k dispozici. A proto nebudu brát položkovitě jednotlivé nezpůsobilé náklady, ale vypíchnu ty nejdůležitější, což my za neuznatelný, nezpůsobilý náklad považujeme úhradu DPH, pokud jste plátci DPH, a pak takový častý a oblíbený, častá a oblíbená položka je pohoštění a občerstvení, což je u nás také nezpůsobilý náklad. Podmínky pro poskytnutí dotace. Zde je tady novinka, a to je hned ta první odrážka, že podmínkou poskytnutí dotace je skutečnost, že dosavadní činnost žadatele není v rozporu s prioritami hlavního města Prahy v oblasti týkající se programu a zároveň žadatel není ke dní podání žádosti v soudním sporu jednak s hlavním městem Prahou, ale i příspěvkovými organizacemi zřizovanými hlavním městem Prahou. Podmínkou poskytnutí dotace je, že nemáte podanou žádost současně na stejný účel na tomto a jiném odboru magistrátu hlavního města Prahy nebo v jiném programu vyhlašovaném hlavním městem Prahou. A účast může být tedy spolufinancována z obecních a krajských rozpočtů nebo státního rozpočtu z prostředků evropských fondů a z jiných zdrojů. Vícezdrojové financování je naopak hodnoceno pozitivně v rámci hodnocení. Naopak není pak dovolena duplicitní úhrada stejných výdajů z různých veřejných i jiných zdrojů. Jak budou vaše žádosti po té, co projdou formální kontrolou, hodnoceny? Vaše žádost přijde na odbor kultury, kde posoudíme tedy, zda ta žádost splňuje formální náležitosti. Pokud žadatel nesplní tyto formální náležitosti, tak odbor kultury navrhuje neposkytnutí dotace. Určitě si pohlídejte, abyste měli v pořádku všechny účetní závěrky, výroční zprávy a povinné přílohy. A totéž kontrolujeme, že máte doloženo i ve sbírce listin. Ano, v rejstříku. Následně tedy žádosti nad součtu nad 1 milion a nebo víceleté žádosti posuzují ekonomičtí hodnotitelé a následně tedy probíhá první kolo hodnocení, které probíhá hodnocení dvou členů, takzvanou oborovou dvojicí. Pro každý obor má dotační komise dva členy, takže každou vaši žádost hodnotí tato oborová dvojice, ti dva členové a tři expertní hodnotitelé. A o konečném návrhu dotace rozhoduje dotační komise ve druhém kole hodnocení. První a druhé kolo hodnocení tedy probíhá, jak jsem již řekla, v modulu hodnocení, kde ti hodnotitelé vidí všechny vaše žádosti, bodují každou jednotlivou žádost a v letošním roce je sjednocena bodová hranice pro všechny žádosti na 75 bodů, to znamená žádosti, které obdrží 0 až 74 bodů, jsou navrženy k neposkytnutí dotace. Pokud vaše žádost v jakémkoliv kritériu, protože to hodnocení je rozděleno do jednotlivých kritérií, tak pokud vaše žádost je v kterémkoliv tom kritériu hodnocena 0 až 6 bodů, tak je opět ta žádost navržena k neposkytnutí dotace a v případě, že žádost obdrží v jakémkoliv kritériu 7 až 12 bodů, tak může být navržena nižší dotace, než by odpovídala jeho pořadí podle průměru přidělených bodů. Obě kola hodnocení jsou neveřejná a o poskytnutí tedy
nebo neposkytnutí té dotace se nepodávají žádné informace až do projednání ve výboru pro kulturu, památkovou péči, výstavnictví a podporu cestovního ruchu zastupitelstva hlavního města Prahy. Způsob podání žádosti. Tak to byl první bod, kterýho se tam ředitel zastavil a já jsem si ho dala tučně a na střed, protože se nám v loni stalo u mnoha žádostí, že jsme je museli z formálních důvodů vyloučit, protože byly podány jenom jedním způsobem. Proto tady zdůrazňujeme, že žádost musí být podána současně v elektronické podobě, to znamená přes portál finanční podpory, a následně v tištěné formě, kde my za stejnou formu považujeme i odeslání prostřednictvím datové schránky, a nebo pokud máte elektronický podpis, tak můžete tu žádost podat i přes e-podatelnu. Letos máme dva formuláře žádosti pro jednoleté dotace na rok 2025 a víceleté dotace na roky 2026 až 2029. Žádost včetně příloh by měla mít maximální velikost 22 MB a varianta už je tedy jenom jedna toho podání a to je online přes portál finanční podpory. Všichni, kdo jste od nás obdrželi pozvánku na dnešní seminář, tak v rámci té pozvánky máte QR kód, který vás proklikem dostane rovnou na stránku portálu finanční podpory. Ale zase, pokud se přihlásíte na naše webové stránky, budete dohledávat informace, naleznete tam jednak odkaz na ten portál finanční podpory a i na všechny ty dokumenty, které se váží k podání žádosti, které jsem uvedla na začátku. Tak a teď už se dostáváme k samotnému. Tak já možná v mezičase jenom vyplním, odpověděla jsem teď na dotaz, kdy budou formuláře dostupné. Formuláře už dostupné v tomto grantovém portálu jsou, ale zatím není možné jejich podání. To podání nastane až ve lhůtě od 10. do 26. června. V této lhůtě je teda možné potom formulář přes systém granty Praha EU odeslat. Než se kolegyně přihlásí, tak tomu jenom doplním prosbu. Podávejte žádosti dříve, než je poslední den lhůty, tedy 26.6. Je to, myslím, praktičtější varianta pro vás i pro kolegyně v případě, že chcete třeba podané žádosti ještě něco konzultovat. Do 25. června je to možné, 26. poslední den podání žádosti už konzultace neprobíhají. Čili čím dříve bude žádost podaná, tím lépe. Já jsem tam viděl dotaz ohledně toho Chemnicu. Tak to jenom doplním. Praha s Chemnicem intenzivně komunikovala a vzhledem k tomu, že Chemnic vyhlásil několik otevřených výzev na projekty kulturní spolupráce, ty otevřené výzvy budou mít vlastně vyhlášení až v době, kdy budou uzavřeny naše žádosti, tak pro ty, kteří se té výzvy účastnili a mají připravené nějaké projekty spolupráce s Chemnicem, tak jsme připravili tu bonifikaci, která vlastně bude v průběhu hodnocení komise tam uznaná v případě doložení teda účasti v té otevřené výzvy. Nicméně to už jsou vlastně projekty, jejichž otevřené výzvy už běžely teď na jaře a teď dobíhají vlastně vyhodnocení těch otevřených výzev. Tak mně se mezi tím podařilo se přihlásit. A jelikož předpokládám, že většina z vás už v portálu finanční podpory pracovala, ale kdo ne, pokud by mezi vámi byl prvožadatel, tak tady máte na úvodu hned
takové nápovědy, pokud chcete podat žádost o finanční podporu, tak jak se přihlásíte a co všechno musíte vlastně splnit. A proto to já nebudu procházet už s vámi znovu, protože předpokládám, že většina z vás, velká většina z vás, už přihlášení do portálu finanční podpory má, takže bych vám teď jenom ukázala, kde v tom finančním portálu podpory naleznete formuláře žádostí, které už jsou vám k dispozici. To znamená, vy se po přihlášení nyní můžete podívat do svého profilu, naleznete tam ty dvě žádosti, buď pro jednoletou podporu, anebo pro víceleté dotace. A můžete se podívat, jak je ta žádost strukturovaná před chystací, ale samotné podání vám bude umožněno tedy až v termínu od 10. června do půlnoci 26. června. Pokud se tedy přihlásíte, a já jsem teď, jak vidíte, v testovacím prostředí, tak jdete tady na záložku Moji žadatelé, na kterou si kliknete. Neděje se nic. To bylo na zůstan. To není. Já to přečtu. Tak to přečti Káťu, protože jo, vyplníme tady, vyplníme čas, nebudu se přihlásit. Vyplníme čas dotazem, dobře. Čili s dovolením přečtu dotaz pana Opekara, jakým způsobem má být žádost podaná datovou schránkou podepsaná? Stačí naskenovaná stránka s podpisem? V případě, já tady začínu, když ta kolegyně mě doplní, pokud podáváte žádost přes datovou schránku, kde teda upozorňuji, že jedna datová zpráva je jedna žádost, čili co datová zpráva, to je pouze jedna žádost, tak při podání datovou schránkou funguje takzvaná fikce podpisu, tedy je-li podaná oprávněnou osobou z datové schránky žadatele, není potřeba ji podepisovat, tedy skenovat stránku s podpisem. V momentě, kdy je oprávněných osob více, je potřeba ji podat s elektronickým podpisem všech statutárních zástupců, kteří mají oprávnění podepisovat. Tak, další dotaz. Žadatel musí mít sídlo v Praze nebo stačí provozovna, na kterou by byla žádost vedena? Žadatel nemusí mít sídlo v Praze, ale účel žádosti se musí odehrávat na území hlavního města Prahy nebo zahraničí. To je moje odpověď. Tady dotaz DOXu, takže dokument, který prokazuje účast ve výzvě k podání projektů mezinárodní spolupráce Chemnitz, není v opatření 4 povinný. Pro projekty, které se týkají zapojení do spolupráce s Chemnitz, je ta příloha povinná, pro ostatní žadatele ne. Proto je jako v tom, v celém tom formuláře nastavená jako nepovinná, protože většina projektů se Evropského hlavního města kultury Chemnitz týkat nebude. Nicméně, kdo podává žádost na zapojení v Open nebo v projektech z Chemnitz, tak tam je tato příloha povinná. A tam nám může pokračovat, tak další. Dobře, tak přečtu ještě jeden dotaz, vyplníme čas.
Dotaz paní Mankové, dobrý den, je předem rozhodnuto, jaká procenta z celkové alokované částky na kulturu jednoleté dotace budou rozdělena do určitých oblastí, tanec, divadlo a tak dále. Děkuji. Ne, není to rozhodnuto. Procentuálně je rozhodnuto rozdělení finanční alokace mezi jednotlivá opatření, tak jak to bylo na začátku prezentace, nikoli obory. Záleží to na kvalitě, kolik počtu. Záleží, kolegyně správně doplňuje, že záleží na kvalitě jednotlivých podaných projektů a samozřejmě jejich celkovém počtu. To samotné rozdělení mezi umělecké obory. A já už se tedy vracím k portálu finanční podpory, kde naleznete ty žádosti, tak znovu jdete pod záložku Moji žadatelé, kde se vám objeví nějaký váš profil. A tady na třetí záložce vidíte formuláře ke stažení. Tak poté, co si na ní najedete a kliknete, otevřou se vám a už tam jsou k dispozici dva formuláře žádosti. Jak vidíte, tady je žádost o jednoletou dotaci pro rok 2025 a žádost o víceletou dotaci na roky 2026 až 2029. A já zkusím cvičně otevřít ten jednoletý formulář žádosti. A vidíte, že už se vám otevřel standardní formulář, kde po zadání opatření se vám na konci vygenerují tedy pro to opatření povinné přílohy, protože vidím, že píšete, že žádosti na portálu finanční podpory nevidíte, tak to se omlouvám, já jsem teď v testovacím prostředí, nikoli v ostrém, takže nevím, co tam vidíte. Každopádně my jsme v pátek ukončili testování žádostí jak pro jednoletá, tak pro víceletá opatření. A tedy bude zřejmě někde zádrhel na tom zviditelnit to pro vás jako žadatele. Tak já hned po té, co ukončíme seminář, požádám firmu ASD, která spravuje portál finanční podpory, aby vám ty žádosti zviditelnila, abyste je již měli k dispozici, protože my jsme testování ukončili a vše je nyní v pořádku a ty žádosti by vám měly být k dispozici. Tak pokud nevidíte teď, zkuste prosím později anebo zítra, ale určitě žádosti už jsou jako připravené a pro vás připravené, nachystané k vyplňování. Tak a pokud tu žádost vyplníte správně, tak já jsem si tady pro vás připravila takový screenshot, že se vám vlastně objeví, že podání žádosti proběhlo v pořádku. Dole v takovým tom podlouhlým obdélníčku vidíte vygenerovaný unikátní kód, což znamená tedy, že to podání žádosti je zdárné, ale a opakuji to po třetí, to ještě pro vás není konec. To jste se prokousali teprve tou první částí. Teď tu žádost musíte ještě buď to vytisknout, podepsat a zaslat poštou, nebo podat tady u nás na magistrátu hlavního města na podatelně, anebo poslat datovou schránkou a pokud disponujete elektronickým podpisem, tak můžete opatřit žádost elektronickým podpisem a poslat přes e-podatelnu. Tak a to už je za mě vše, takže teď dáme prostor pro vaše dotazy. Já ještě možná, když se někdo přihlásí a klidně se svým dotazem přihlašte na hlas, tak přečtu dotaz RR. Dobrý den, mám dotaz týkající se konkrétního významného dne. Jedná se o Mezinárodní den Romů a série kulturních akcí. Je možné požádat o dotaci v této oblasti a nikoli v rámci dotací národnostních menšin a podpořit tak zařazení tohoto dne k českým významným dnům. Samozřejmě žádost v opatření 4, tedy na projekty, podat můžete, tam jenom upozorňuju, že ta témata už jsou daná, ta jsou součástí těch vyhlášených opatření, čili
nebudou se už rozšiřovat. Nevím přesně, jak je ten dotaz myšlený, nicméně tím, že byste podali žádost v souvislosti s Mezinárodním dnem Romů, tak to samotné opatření nebude o tento významný den, nebo jeho ty tematické výzvy už nebudou pro příští rok rozšířené. Samozřejmě žádost na takový projekt podat můžete. Pardon, tak pokud máte jakýkoliv dotaz, klidně ho položte. My jsme vás všechny vypnuli, takže si musíte vždycky zapnout mikrofon. A možná, než se někdo z vás odhodlá, tak já ještě, že mi tady správně kolegyně připomenula, že pokud žádost podáváte fyzicky, tak už ji podáváte bez příloh. Nemusíte tisknout všechny přílohy, které jsou v té žádosti, ale podáte už jenom samotné to tělo, ten formulář té žádosti. Že bychom neměli žádné žádosti, teda žádný dotaz, prostě snad nikdo. Asi už se vypsali všechny. Pokud půjdete na jak si domluvím schůzku s příslušnou referentkou, je dotaz, pokud půjdete na ty stránky, které už jsem tam psala do chatu, omlouvám se, první pokus, prostě byla správná adresa je kultura, Praha, EU, tak i v kontaktech na oddělení kultury, ale současně budete-li tam v záložce programové dotace, tak součástí toho vyhlášeného programu jsou kontakty na kolegyně. Nejlépe doporučuji napsat e-mail, po případě zavolat a domluvit si schůzku. Byl tam dotaz, pokud podáváte žádost datovkou, zda je nutné ji opatřit, tu žádost, elektronickým podpisem. Myslím si, že není, že považujeme za relevantní podání datovou schránkou, i když není ta žádost opatřena elektronickým podpisem. Elektronickým podpisem musíte opatřit žádost, pokud ji podáváte přes e-podatel, no to znamená, zasíláte ji e-mailem. Z těch registrovaných. To je to, co už jsem říkala, pokud je datová schránka samozřejmě registrovaná na žadatele a statutárním zástupcem je pouze jedna osoba, funguje fikce podpisu, to znamená, že žádost podaná datovou schránku nemusí být podepsána. Pokud musí podepisovat za žadatele více osob, tak potom každá osoba k datové schránce musí připojit svůj elektronický podpis. Možná, abychom urychlili tu komunikaci, nyní už svoje dotazy můžete vznést rovnou, klidně si vypněte, nebo zamýšlete, vím, že se někdo neozývá, bych typla, že to nejde teda. Dobrý den. Ano. Výborně, jde to. Halo, dobrý den, slyšíme se? Ano, slyšíme vás. Martin Šulc, dobrý den, mám dotaz. Žadatel, který je podepsán pod žádostí, musí být veden v seznamu skutečných majitelů jako skutečný majitel? Nebo musí mít plnou moc? Ne. Ty žádosti. Podotýkám, že ten dotyčný je třeba zaměstnanec firmy nebo té společnosti, anebo je to jednatel přímo. Ale není uveden jako skutečný. Musí být vedený jako statutární zástupce. Dodáváte úplný výpis skutečných majitelů, nicméně tam provazba není. Prima. No, musí dobře být uvedený jako statutár a pak může podat. Čili jednatel, ano. Výborně, jednatel přesedá tak, který k tomu. Ano. Dobře. Druhá otázka. Když podávám žádosti za vícero subjektů, jak se to potom hodnotí? Dejme tomu za jeden klub, za druhý klub, za třetí klub a tak dále, nebo za organizaci. Můžu podat jenom tři žádosti, anebo se počítá za každý ten subjekt jenom jedna ta žádost jako jedna? Za každý subjekt. Co mi rozumíte? Za každý subjekt. Protože v úvodu zaznělo, že lze podat pouze tři žádosti. Za subjekt. Ano, ale za žadatele, to znamená za IČO. Vy za máte, IČO, výborně. Máte tu registraci v grantovém portálu navázanou na nějaké IČO, to znamená za každého toho žadatele, za každé to IČO můžete podat ty tři žádosti. Tak fajn, tak vám děkuji za odpovědi, díky.
Taky děkujeme. Já ještě přečtu, v mezičase je možné nahlédnout do seznamu schválených žádostí pro projekty z minulých let. Ano, my na těch stránkách Kultura Praha EU máme vyviněná usnesení rady, potažmo zastupitelstva hlavního města Prahy, kterými byly schváleny dotace, po případě nebylo vyhověno žádostem, čili součástí těchto materiálů, těchto usnesení je seznam podpořených i nepodpořených projektů, včetně slovního hodnocení. Prosím o popsání kritérií umělecké excelence. To se zřejmě tento dotaz vztahuje k formuláři hodnocení dotací, který je také součástí toho zveřejněného programu podpory. Mluvila o tom kolegyně Tamara Hegerová. Hodnotitelé, tedy externí i členové dotační komise, v prvním kole hodnotí podle formuláře hodnocení žádosti, který je rozdělený na 5 kapitol, z toho 3 body se vztahují přímo k umělecké excelenci. Čili jako z těchto 3 kritérií se dá vlastně usoudit, kolik bodů na poli umělecké excelence, řekněme, ten projekt získal. Ale to samotné, ten samotný rozpis těch jednotlivých bodů, těch jednotlivých kritérií je součástí programu podpory. Čili je možné se podívat, jaké formuláře ti jednotliví hodnotitelé vyplňují. Jako galerie spadám pod paní referentku Hakenovou nebo Opatrnou. Jako galerie spadáte pod paní Kateřinou Opatrnou, zde přítomnou. Můžu mít dotaz? Samozřejmě. Žurková Michála, dobrý den. Já bych se chtěla zeptat k tomu opatření 4C, podpora spoluúčasti na mezinárodních zahraničních projektech. Jaká je tam limitace? Protože u všech projektů se většinou doplňuje, jaký má projekt význam pro Prahu. A tady mám třeba jakože konkrétně zájem o podporu projektu, kdy budeme spolupracovat na revitalizaci sochy ve veřejném prostoru pražských umělců, ale v Německu. Takže jestli to má smysl tady vůbec podávat nebo ne. Se teda trošku přiznám, dobrý den, že si myslím, že na revitalizaci sochy to úplně nejde. Mm-hmm. Protože tato podpora se vztahuje k živému umění. Jo. A ve výtvarné oblasti nebo v agendě vizuálního umění jsme vždycky teda podporovali účasti na mezinárodních veletrzích výtvarného umění. Mm-hmm. Maximálně investiční formou, tedy pozvednutí galerií nebo prostě splnění povahy té investice, ale na renovaci, revitalizaci, restaurování ta dotace určená není, ať už v Čechách nebo v zahraničí. Jestli tedy mě kolegyně nevyvedou z omylu, tak je to tak, jak říkám. Dobře, děkuji moc, díky. Prosím, děkujeme. Hlásí se paní Hrdlíčková Málková. Dobrý den, děkuji za slovo. Markéta Hrdlička Málková, Vize tance. Já mám takový asi obecnější dotaz, jenom jsem se chtěla zeptat, jestli komise bude zohledňovat i určitou změnu, která se stala, teda myslím, jako v oblasti tance minulý rok, kdy mnoho subjektů, které měly navázanou spolupráci s divadlem Ponec, odešly z této scény. A vlastně v tuto chvíli je pro ně velmi těžké navázat spolupráci na jiných scénách v Praze. Tak jestli tam se, takže tím pádem si ty divadla budou muset pronajímat a ty náklady jim jako zásadně vzrostou. Tak jestli se tohle bude nějak zohledňovat nebo ne, protože tanec těch, nebo žádosti těchto malých subjektů jsou dlouhodobě spíš podporovány jako na nižšími částkami, tak jenom se tak jako chci zeptat obecně, jestli magistrát k tomu zaujmul nějaký postoj či nikoliv. Děkuju. Děkuju za otázku, byť odpověď není úplně jednoduchá.
Samozřejmě zase záleží na počtu došlých žádostí, záleží na tom, z jaké množiny a z jakého požadavku budeme vybírat. Ale jako při vyhlašování programu podpory jsme jako tuto záležitost neměli úplně na paměti. Zvláštní finanční alokace určená na tuto novou situaci v tom programu podpory není. Nicméně je to, navazujete na tu novou nepovinnou přílohu, která naopak ty subjekty, které už budou mít spolupráce navázané, bude bonifikovat. Ti ostatní nejsou povinni nic takového doložit, čili ano, a samozřejmě děkuju za připomenutí. Samozřejmě my tak budeme informovat dotační komisi, ale odbor ty podané žádosti nehodnotí. Hodnotí je hodnotitelé a finální doporučení pro poskytnutí dotací dává dotační komise. Čili toto rozhodnutí záleží především na dotační komisi. S tím, že od nás teď zprostředkovaně přes váš dotaz tuto informaci obdrží. Moc děkuju a jenom se, abych si to teda upřesnila, takže ty soubory, které budou mít podepsanou nějakou spolupráci s určitými divadly nebo prostory, teda budou brány vlastně jako budou jako lépe, budou hodnocené, je to tak? Ano, pro opatření 4, pro projekty živého umění je nová nepovinná příloha, pokud už, která teda vyšla především z oblasti divadla, prosba na vlastně deklarování nějaké připravenosti projektu, čili pokud už subjekt ví, jakým způsobem bude s kulturním zařízením spolupracovat, tak počítáme s bonifikací takových projektů. Ano. Děkuji. Teda my počítáme tak. Říkám to nepřesně, dotační komise od nás dostane tuto informaci k hodnocení žádostí. Promiňte, můžu se zeptat, jako festival pod jakou paní referentku spadáme? Dobrý den. Dobrý den, a jaký festival? Je to takový, jak výtvarný umění tam máme, tak i hudbu, tak i tanec, všechno, jakože... V tom případě mezi oborový festival a spadáte pod kolegyni Bohuslavu Fuxovou. Jo, děkuji moc. Paní Fuxová dnes onemocněla, není přítomná, ale samozřejmě je možné se na ní obracet. Super, děkuju. A ještě se druhá otázka. Pokud jsem člověk, který jenom vyřizuje jakoby, podávání žádostí a nejsem předseda spolku, za který podávám, je potřeba, jakoby, když se registruju k tomu podávání těch žádostí, tam uvést svoje jméno nebo to jméno toho předsedy toho spolku? Při registraci zadáváte podle mýho názoru statutárního zástupce a pak je tam další možnost, kolonka při podání té žádosti, vlastně osoba zodpovědná za tu žádost, za ten projekt, tak tam můžete uvést sebe, ale vždycky s tím IČem je spojen statutární zástupce. A já vidím vpravo v liště i váš dotaz týkající se plné moci, tak ano, pokud budete tu žádost podávat vy a nejste statutární zástupce, tak potřebujete plnou moc, která je součástí té žádosti. Máte tam uložený link na nějaký formulář plné moci, který byste tedy měli doložit. Dobře, děkuji vám moc krát. Konverkovaný, když se podává. Mě to říkají domů. Tak pokrytněte vy, prosím. Jo, kolegy jenom doplňuje, že plná moc je potřeba mít s ověřeným podpisem ne starší než 3 měsíce. Pokud ji dodáváte k elektronické žádosti, tak je potřeba, aby byla konvertovaná, to znamená v úplně digitální formě. Dobře, děkuju. Ještě je tady dotaz. Dobrý den, kdy bude sdílená prezentace nahrána online? Budeme se snažit co nejdříve
co přes naše IT oddělení získáme záznam, tak ho zveřejníme na stránkách kultura.praha.eu. Kdy budou zveřejněné online formuláře, skutečně teď nejsou dostupné, což mě mrzí. To je zřejmě nedorozumění s dodavatelem. I hned po semináři jedeme informovat, aby formuláře vystavili. Protože už jsou ve finální podobě na testovacím prostředí, čili mohou se zveřejnit. Ale opět opakuji, nebude možné tu žádost podat. Žádost bude možné podat, až tedy odeslat do systému až 10., kdy začne běžet lhůta pro podání žádostí. Nevím, jestli má ještě někdo nějaký další dotaz. Ano, dobrý den, Aleš Navrátil. Já bych se chtěl zeptat, jestli existuje nějaký mechanismus v rámci těchto projektů, který by umožňoval podat žádost o podporu zahraničního projektu po deadlineu obecného zaslání vlastně žádosti o dotaci. Ne, takový mechanismus není. Lhůta končí 26. června a tím je dotační řízení pro rok 2025 příjem žádostí zastaven, uzavřen. Děkuju. Tak zdá se, že už asi nemáme další dotazy. Samozřejmě kontakty uveřejněné na webových stránkách jsou stále platné, čili pokud vás nějaké dotazy napadnou, neváhejte, na kolegyně se obracejte. Ještě jednou apeluji, klidně již od začátku června můžete pokládat své dotazy, nenechávejte to na poslední den, na 26. června, kdy už potom řešení technických problémů i nějakých specifických dotazů je komplikované. Všechny kolegyně jsou připraveny vám samozřejmě v co nejvyšší možné míře pomoct. A to tež se týká tedy samotného podání žádosti, kde pokud byste měli problém, tak na stránce portálu finanční podpory je kontakt na firmu ASD, která vám poskytne pomoc, je tam hotlinka, je tam e-mail i telefon, měli by vám být k dispozici a jak říká paní Hakenová, nenechávejte to úplně na poslední chvíli, je pravdou, že pak, když 26. těsně před půlnocí se rozhodnete podat tu žádost všichni, tak ten portál je tak zahlcený a nefunguje úplně nejhbitěji, tak ať třeba kvůli tomu nepropásnete tu lhůtu podání žádostí. Samozřejmě čím dříve se na to připravíte, podáte, tak my všichni vám můžeme poskytnout v klidu komfortní podporu, to znamená jak odbor kultury, tak firma ASD. A ještě k konzultacím bychom prosili, abyste se nás neptali na obecné programové věci, ale zkusili si sami už konkrétní vaši žádost, o kterou vám jde, si zkusili vyplnit a pak teprve ty konkrétní dotazy a problémy s námi konzultovali, ale abychom vám pomáhali jako úplně to, co se tady dneska všechno zaznělo, to prosím pěkně ne. Děkujeme. Tak pokud nejsou dotazy, tak vám všichni děkujeme za pozornost a držíme palce při podávání žádosti, ať jste úspěšní. Naschledanou.